Teď třetí světová válka, vojáci všude, jo. Tohle je to, co nechceš. Dva kamionáci ujebaný se předjíždějí. Proč? Proč? Nazdar lidi, já jsem Don Krastovský a vy sledujete 54. vlog, kecám, 55. vlog, sorry. Já jdu z Ovi domů do Prahy, byl jsem tam vlastně od neděle, od noci, byla to paráda. Odpočinul jsem si, vyklidil jsem se, jedu dneska na dílnu, budu připravovat auto na závody. V pátek jdem do Panenského Týnce, dáme si nějaký livestream z cesty, dáme nějaký možná livestream z přímo tam z Týnce a když by to bylo hustý a makal by signál a internet, tak bych dal, koupím držák nějaký fairway do auta, dám do auta telefon a dám livestream přímo onboard ze závodňáku, takže uvidíme, jak to bude technicky, co se týče signálu a co se týče nějakého držáku na telefon. Tak jsem konečně v Praze, krásná cesta 4 hodiny 400 km a tohle je Lefy. Vy ho nepoznáváte, protože co? Nemá brejle, byl na operaci a je to bezbrejlový Lefy. Lefy, pozdrav. Lefy bude v pátek v Týnci. Lefy drží bobříka a mlčení. Michale, co Týnec, těšíš se? Už jsi mě ptal. Já se tam znova. Jo, máš káru připravenou? Mám. Nemáš, ještě si ti nepřezvukola, vole. Tak bych jel bez těch dvou, co mi máš přezou. Přijdeš do Týnce se pojel Luky? Možná. Možná. Takže možná uvidíte Lukáše Kazdu v Týnci. Já tady mám zásilku. Kalifornie. Fuel Effect. Šlo to RM. Airmail. Přišla nám z Ameriky, psal mi člověk tady z Fuel Effectu z Ameriky, na Instagramu psal, že by si hrozně přál, že se mu líbí moje auto, abych měl jejich nálepku na autě. Že on tady, tato nálepka šla až z Ameru, kámo, brácho. Tak já ji dneska plácnu na čelní okno. To není moc vidět. Tak to zaostři. Fuel Effect. Docela hezká designová nálepka, takže plácnu ji na auto dneska. A já jdu na dílnu přezouvat. Toho moc, 3 dny jsem tady nebyl. Krásná obálka, možná dražší než ta nálepka. To tam není vidět. A zítra? Krištof, tohle je Krištof Kokoška. Vy se všichni ptáte, co vlastně s jeho Mazdou. Co s Mazdou? Mazda je pryč, ale... Takže Mazda je prodaná. A Krištof chystá svůj velký comeback. A my si zítra to odpálíme? Dobře, zítra řekneme, o co jde. Zítra vám to řekneme, a když budete hodní, to možná i ukážem. A to musí být fakt hodný. Takže se snažte. Musíte to volajkovat, jo, sdílet to a tak. To je nějaká přímá úměra k lajku. Přesně tak. 500 lajků? 500 lajků odtajnění. Takže když dáte 500 lajků, tak to Krištof odtajní zítra. OK. Jo? Tak jo. Tak zdar. Tak ahoj. Do vlogisku. Tady nálepku z Ameriky. Nalepíme. Je americká nálepka, kámo, brácho. Jsou blapery. Nemám až na tom voky málo věcí. Málo právě mám. Co je větší výlet? Je to tam, kámo, brácho. 13 Jose-ho je přezutá na sériových kolech a je ready na STK. No, tak to jdem přes aut. Ne. Že kola mám připravený, krom teda dvou, přezul jsem ještě dneska dvě Pepovi, zítra ještě dvě Pepovi, zítra dvě nebo čtyři Michalovi, 10 Čundrákovi a zjistil jsem, že teda asi 4 Krištofovi. Každopádně, jak jsem dneska říkal, volajkujte to a když tam bude hromada lajků, tak zítra otajníme, co teda Krištof chystá svůj comeback. A už doufám, že chystáte se do toho Týnce teda. Počkej, jo. Koukal jsem se teď na stránky, je tam 10 stříťáků, 2 profíci zatím přihlášený,
ještě nějaký streetáci, vím, že by měli jet, ale nejsou přihlášení, tak uvidíme ještě pár dní, co se můžou lidi přihlásit. A já nakonec beru Vlíčka Flíčka, takže uvidíte Vlíčka Flíčka. Těším se na něj. Dáme v pátek z cesty livestream. A můžeme se těšit na superový víkend. S Michalem se docela těšíme. Co Michal, těšíš se? A teď přijíždí pan Kokoš. Tady můžeme vidět Michalovu nálepku. Nová krásná jeho číslo, Drifting, krásný písmo. Moje hezčí, jo, taky ale... jako mor na všech autech. Michale, můžou tví fanoušci tuhle nálepku někde získat? Já nemám fanoušky. A... to jsi nečekal, vole. Takže kdyby někdo chtěl tu nálepku, tak má smůlu. Můžeme napsat. Napište a oni ti nenapíšou, protože nedokážu najít tvoje příjmení. Musíš si mě najít u tebe v přátelích asi. Jo. Já jsem takovej to, ne... Jak to říct, ty vole? Nesociální síťař. Nesociální síťař. Krindo, co to máš? Co to máš? To je balíček. Ukaž to, ukaž to. Nějaký unboxing? To už proběhlo. Ukaž, co tam máš. No nic právě. Aha, to je prázdný. Byl tam nápis. Nápis? Jaký? Na který se můžete těšit hned, jak to bude hotový. Tak prostě pak to normálně od kraju, od tajním. A... Kámo brácho. Bude to. Kámo brácho. Takže... Art Golfy byly dva osmičky. Hele, jenom je háčko, káčko. Já bych chtěl golfa. Takže tohle bys měl jako vědět, ale. Dvojku. No, ale já si myslím, že Michal si dá Ventofront na 14, až ji koupí jednou. Ale to dělá taky... Nissan 200S XS 14 s Ventofrontem. A dal bys si tam Color Concept? Jo. Co to? A Digifis? A ten Digifis a... Harlekina. A dělal bys si gumy? Jel bych s tím na Word. Maria Word. Gumy. A ten znak Volkswagenu, vole. GTI, jo. A budeš jezdit na gumiplat s tím, trénovat. Michal umí krásný trik s flaškou. Přežil asi 10 minut, jo. Spíš 10 let. Budeš to ukazovat v panenském týmci? Přijdeš mezi ty kužely běžat? Ne, proč bych to dělal? To dělal tak ve 12 v noci, ale. S flaškou prázdnou od toho, od Morgana. U Jacka.